Dámy a pánové, chlapci a děvčata, letošní sezóna mistrovství České republiky v Hearthstone se nám pomalu chýlí ke konci, ale než ji uzavřeme, je potřeba rozseknout ještě jednu otázku. Kdo si odnese triumf z dnešního posledního měsíčního finále? Nebudu to ani já, Skerry, nebude to ani můj věrný spolukomentátor Tecík. Vítej, jak se stěšil na tenhle turnaj? Krásný dobrý večer, dámy a pánové, i ode mě. Ahoj, Skerry. Stěšil jsem se úplně skvěle, čeká nás čtvrtý finále a dneska se dozvíme ty, který vlastně se pokusí už dostat co nejblíže k tomu čedu. No a je pravdou, že my už dva postupující přece jenom známe z turnaje předchozího, konkrétně z Midseasonu. Je to Benko a je to Aichi. Ty dneska neuvidíme, ale máme tady neméně kvalitní osmičku hráčů. Podívejme se na to. Norvis a Jarla, jakožto dvě vévodící jména. My jsme se tady bavili o tom, že každý z nich vynechal po jednoměsíčním finále, jinak zvládli všecko, ale ten zbytek, ani ten nestojí za opomenutí. Vlastně oba dva, jak říkáš, jak Norvis, tak Jarla, tak vynechali pouze druhé měsíční finále a jinak se dostali kamkoliv, kde to bylo možné. Ale zároveň i ostatní jména, která zde můžeme vidět, jako například Coaches, Kritik, tak dostali se jak na midseason, tak i na různá finále, a což jim přineslo tížený počet bodů. No a právě zmiňovaný Coaches, tak tomu tím, že se dneska dostal na měsíční finále, tak se podařilo kvalifikovat se na samotné mečer. Já věřím tomu, že když jsi to dozvěděl, tak tam vyslal ten svůj signifikantní široký úsměv, který nás tady tak bavil právě na Vodafone Midseason turnaj, kde přece jenom viděli jsme spoustu skvělých playů, spoustu jich ještě uvidíme a přece jenom v letošní sezóně nás čeká ještě jeden turnaj, ale o tom až za chvilku. Nicméně teď bychom si asi měli říct, co nás vlastně dneska bude čekat. Naše hráče jsme samozřejmě rozdělili do dvojiček podle toho, jak se umístili v dvou kvalifikačních turnajích. Zahrajeme si single elimination bracket, hodíme si tam zápas o třetí místo. Vítěz se odnese 250 bodů a 1000 korun, dál už to bude jenom menší a menší. Za pátý až osmý místo, pokud náhodou by si někdo dal nešťastnou 0-3, 130 bodíků a dobrý pocit, že jste tady dneska hráli. Když se podíváš na ty dvojice TCO, tak kterou bys tak vypíchnul a kterou... První otázka je, kterou bys vypíchnul, a druhá otázka je, kterou budeme streamovat. Tak, myslím si, že za vypíchnutí by stála dvojice Jarla a Taser, Taser X. Taser vlastně jeden z mála, kterého jsme neviděli moc v této sezóně, ale najednou, kde se vzal, tu se vzal a dostal se na měsíční finále. Takže uvidíme, jestli Jaru potrápí. No a na koho se vlastně dneska podíváme, tak to bude již zmiňovaný Coaches a Majster, což je za mě zápas, který je úplně skvělý. Myslím si, že jsme si nemohli přát lepší zápas hned na úvod dnešního dne. Přiznám se, že výkonnostně to jsou víceméně vědomění hráči. Majster z týmu Saska Inequalis, harcovník scény, toho si tady pamatuju od počátku věků. Zatímco Coaches pro mě je nováček v rámci letošní sezóny. Tak nějak matně jsem ho registroval už dřív, ale letos je pro něj ta průlomová sezóna, kdy se snaží světu ukázat, že on je to jméno, se kterým je potřeba počítat. My už vidíme i, jaké klasy si hráči přinesli, a rovnou se můžeme vrhnout i na bany. Takže začneme od majstra. Tomu zůstal jeho XL Big Beast Hunter, takže to je fakt jako velký, velký balíček. Zůstal mu jeho Naga Priest a zůstal mu jeho Burglar Oak. No a co Coaches, protože tam jsme se bavili, ten má nějaký lahody, jsem slyšel. Coaches má lahody, bohužel u něj neuvidíme jeho Spooky XL Mága, ale z toho jsme trochu smutní. No, na druhou stranu docela pochopitelný ban, vzhledem k tomu, že se jedná o dech, se kterým teďka vlastně na ledru někomu se podařilo hitnout 170 legendu. No, ale skoro my už jsme tady v prvním zápase a máme mezi Coaches, tak si pro svůj první zápas zvolil svého Moist Shamana. Na druhou stranu Majster, tak jak ty už si správně naznačil a řekl, bere si svoji Burglar Ogunu. No, přiznám se, že tohle je vlastně matchup, který jsme pořádně od nový expanze neviděli, protože Burglar Oak byl takovej nahoru dolů. Dařilo se, nedařilo, nějaký různý jiný iterace tam lítaly, takže bude to trošku novinka. Vidíme, že Majster tady našel na úvodní handu toho Wild Pognola. Aspoň jednoho, to je pro něj dobrá zpráva. A nenechte se smást, nehraje samozřejmě Variora, hraje opravdu toho
toho Rouga. Koučísova úvodní ruka, žádná hitparáda, na druhou stranu je tam kapitán Nemo a to je to, co v tomhle balíčku ti hodně usnadňuje věci. Je tam kapitán Nemo, neboli Clownfish, a do dalšího kola tak vám může pomoct i s Gorlok Ravagerem, který vám vlastně lízne další tři murloky, no a najednou Koučí se dostane do tempa. Do tempa se dostane i pomocí Sledbreakera, který mu teďka přichází na ruku, takže nemusí teďka na nic čekat, může ho tam klidně rovnou vyslat, vyplnit tím tu křivku. A nebo nemusí vůbec, ale vůbec nikam spěchat, zahrát Hero Power, hodit si totem, no a počkat na majstrovou odpověď. Případně samozřejmě nabízí se tady i play Coin Clownfish v příštím kole do toho Ravagera. Dostal by si rychlej draw, dostal by si miniony na stůl. Neříkám, že je to úplně 100% optimální samozřejmě, ale je dobrý to zmínit jako možnost, ale tady bych asi očekával jenom toho Sleepbreakera. Dáš tělo na stůl, ty víš, že majstr se s tím jako Rogue nebude úplně dobře srovnávat. Víme, že tam má dva serrated bone spiky, má tam dva Tooth of Nefarian, dva Wicked Stabby. To je v podstatě jediný přímý damage, který tam od něj najdeš. Takže pokud tohleto by neměl v ruce, tak tvůj Sleepbreaker minimálně to jedno kolo přežije. Pokud se nestane ta tragédie, která se právě stala. Dobrý den, pane Gnole. Gnole přichází na stůl, okamžitě Sleepbreakera potraduje. No a navíc majstrovi zůstává alespoň ta 3-2 na stole, která může kontestit nějaký další koučisův board. Zároveň vidíme, že z rekonesencu, tak přiznám se, myslím si, že je to Hullbreaker, ta karta, co ti lízne spell a dá do tebe damage podle toho, kolik stojí, což vzhledem k tomu, jak levný spely, relativně levný, tam hraješ, samozřejmě, když si lízneš Blood in the Water, tak se ti to úplně nelíbí, Contraband Slash je taky docela diskutabilní, ale jinak 3 damage, jako asi tě to nevytrhne. Tak pojď za 3, takže Shroud of Concealment bych tam typoval. Přichází tam, myslím si, že krásná karta pro majstra, vzhledem k tomu, že může zahrát rovnou s Preparation. Přichází ten Shroud of Concealment. Z toho Swiftscale Trickster a Tess Greymane úplně v pohodě. Tess asi neuvidíme zahranou až do nějaký hodně pozdější fáze hry, takže tam není kam spěchat, ale stejně tak ten Trickster, toho si chceš většinou pošetřit k nějaký té drahé kartě, co dostaneš z jackpotu. Majster tam hraje 2, takže tam by klidně mohla přijít nějaká hitparáda, nebo jak už jsme tady zvyklí, dostaneš dvakrát Ice Blood Tower a jdeš se klouzat. Tak vidíme, že Koučis pokračuje v tom svém plánu, přichází tady Gorlok Ravager a teďka se může rozhodnout, jestli nahodí ještě Amalgama, případně může nahodit i Cookie the Cook. A nebo si počkat do dalšího kola a v příštím kole zahrá Mutanuse. No, Mutanus by tady vlastně neměl špatný cíl. Samozřejmě nechceš úplně trefit ty trickstry. To je, řekněme, je to něco, co tě úplně neláká v tuhle chvíli. Je to něco, čemu by ses rád vyhnul. Vlastně je to jenom 2-2. Byť se silným efektem. Nejvíc bys tady asi za mě chtěl trefit samozřejmě Krabatou. A tady přichází krásný drop prep, takže... Koučí se tady vlastně rozhodl využít tu svoji manu, takže nahodil Cookie do Kuka. A koukej na to, on topnul jackpot a má k tomu prostě prep, jackpot, trickster, dvakrát Ice Blood Tower. OK. Za mě dobře trefený spele. Z jackpotu tady přichází Twisting Nether a Mass Polymorph. Jsou to karty, které majstrovi mohou pomoci s klírováním boardu, ale není to žádný přímý damage, který by možná tady ocenil daleko více. Přece jenom Koučí se bude bránit a bude mu stačit v tuto chvíli vyčkávat. A majstr je ten, který musí utlačit Koučí se a následně ho udolat. No ale přiznejme si, tady přišel ten sigil, co ti dá na stůl dva dvojkový démony s tauntem, takže to je nějaký palivo pro ten majstrův stůl, něco s čím tam bude moc dál bojovat. A když se teď podíváme na to, co má Koučís na ruce, on tohle kolo nemá nějakou vyloženě super krásnou play. Jasně, můžeš tam poslat toho Crude Caretakera, který ti tam nahodí 3-5 s tauntem, můžeš tam poslat School Teachera, kde ale můžeš přesně tímhle způsobem flopnout. Jasně, bioluminescence je krásná, pokud se ti podaří udělat široký board a budeš mít nějaký damage na ruce, nějaký přímý damage, který, ať se koukám, jak se koukám,
tak ho tam u koučí se nevidím. Koučí tam nehraje žádný přímý spell damage, aby využil právě bioluminescence. Zároveň ten Vinchill nevypadá tak špatně, ačkoliv sice za jednu manu, ale je to prolíz pro další karty. No a nebo si vzít Branching Cold, která vlastně vám vyléčí 5 životů. A zároveň vám zlevní jeden ze spellů o 2. No ale místo toho tady jdeme do Coin Amalgam of the Deep. A krásně prokoučí se. Tak tam přichází, a teď se přiznám, absolutně si nepamatuju jméno toho miniona, ale když by se měl transformnout například pomocí Primordial Wave, tak se místo toho, jak místo toho, toho miniona vysamonuje. Za mě, krásně vybráno, parádička, prokoučí se, příští kolo na to ještě nedojde, ale... No, majster si tady zároveň krásně pomocí Krabatona, tak si vytvořil svůj board. No a na Koučisovi je teďka, aby vlastně on byl tím, kdo bude řešit ten board a kdo bude muset stíhat majstra v jeho tempoplejích. No, Koučís tady nemá žádnej rozumnej board clear v tuhle chvíli a opět, rychle se podíváme do balíčku, který můžete případně v chatu najít, vykřičník balíčky nebo vykřičník deky, něco takového bych tam čekal. A Koučís tam vlastně kromě Brukanov the Elements, tak nemá žádnej vyloženě jednokaretní board clear. Jasně, máš tam Flurgla se spoustou murloků, ale těch už Koučís poměrně dost zahrál. Máš tam Flurgla, případně by ti mohl pomoci i Instable Devourer, který ho tam Koučís hraje, ale ten není na ruce, ani není... Ani není Infusion Take, takže by požral jenom jednoho miniona, což ti tady dost významně nepomáhá. Místo toho Blademaster Okany asi logická volba, protože uvidíme, co tady, jestli jsem dobře viděl, tak to byl spell. Koučís se tady zvolil spell, ale nejspíše dostane Okany rovnou potraděno, aniž by jakýkoliv spell byl zahraný, nebo logicky by si myslím, že by majster měl nejdříve potradit Okanyho, vyhnout se tak jakémukoliv efektu z Okanyho a v klidu si tak hrát dál svoje play, co zrovna potřebuje. No, jenomže co tady majster? Může tady sice zahrát Swift Kill, ale ta nemá do čeho. Já bych v tuhle chvíli typoval tady asi jenom Traito Okanyho, nějaký damage face. Wicked Step, chceš si ho pošetřit do toho desátého kola, v tuhle chvíli ty už víš, že si tam v klidu dostaneš, Koučís na tebe nějak extrémně netlačí, zároveň nepotřebuješ si tak akutně aktivovat Queen Asharu, která by ti pak mohla nadělit něco dalšího, z ní samozřejmě půjdeš nejspíš pro ten prsten, ze kterého dostaneš pak další Wicked Step, další reach na Koučísových 40 životů. Takže majster tady, byť to vypadá jako hrozně svízelná situace, tak zase tak špatný to není. Majster tady sice teďka měl kolo, kdy vlastně i mu zbyly 4 many na ruce, ale jak si správně řekl Skerry, má potenciál k tomu dostávat se později do pozdější fáze. No, na druhé straně Koučísově tady přichází Neptulon. A Neptulon do Amalgama, tady můžeš volit Alakira. Tady bych 100% volil Alakira, protože Primordial Protector ti dá nejvíc 5-manovýho miniona, protože nejdražší spell hraješ Command of Neptulon za 5. Tím pádem jako 5. A víme, že 5-manovej slot je teda hodně zrádnej, co se minionů týče. Za mě tady Alakir nemůže ho sice zahrát další kolo, ale máš to tak nějak ready. Víš, že je to možnost, víš, že je to ten přímý damage, který tobě v tom balíčku chybí. Zároveň jako Koučís, tak tady poklíruješ celý ten stůl. A najednou, na to, jak to nevypadalo úplně ideálně, tak seš docela na koni. Máš aspoň nějakou board presence, máš tam ten lifesteal a tvůj soupeř ale má dva způsoby, jak tě tohohle boardu zbavit. Má tam dva spely, jeden teďka už po něm rovnou sahá majster a je to Mass Polymorph, který oba dva minony, které zůstaly Koučísovi na stole, tak transformuje do oveček a o jednu ovečku rovnou přijde a to útokem ze zbraně. No ale když se na to podíváme, tak tady na 7 manách se vyloženě nabízí právě ten Mutanus,
který v tuhle chvíli dovolím si tvrdit, že je to pade na pade pro dobrý cíl. Zároveň máš tam tu Baroness Vash a k tomu Primordial Wave, neoptimální za mě. Případně tam prostě jenom pleskneš Gluga de Galpra, uděláš si velký tělo a majster bude muset znova řešit ten velký stůl a ty víš, že Rogue není úplně kámoš. Tím, že ti vlastně přišel teďka Denatrius na ruku, tak bych tady určitě volil toho Gluga de Galpra. Zároveň budete si moc infuzovat svého Denatria a najednou zabráníte tý Roguně vlastně v tom, aby jakýmkoliv způsobem pušovala nějaký přímý damage. No, jediná možnost by teď byly spely a pokud bych majster měl plnou ruku, bylo by to krásný a nádherný. Problém pro něj je, že jich nemá zas tak plnou ruku. Shroud of Concealment, jasně, ten tu něco prolízne, to asi nebude úplně problém, ale majster tady může zahrát právě ten Shroud of Concealment k tomu Swift Killu, případně do Twisting Netheru. No jo, ale najednou je to plus 5 na Infuse do Denatria. Nakonec se tady majster rozhodl nezahrát ani ten Swift a ani Swift Killu, ale šel pro přímo do Twisting Netheru, vyklíroval tím celý board. Teda no a na Koučisově je teďka tady, aby si vybudoval znovu a znovu další board. Nevím, jestli se všim Koučisova výrazu, ale byl naprosto precizní. Tady tak mávnul rukou, říká si, no jo, ten to dostal úplně všecko. Pojďme zkusit znova tady postavit nějaký board, pojďme se zkusit porvat o to, že prostě mě neutlačí. On tady má poměrně dost karet na ruce, tím pádem Gorlock Ravager tady není úplně možnost. Drahá karta, který by se chtěl zbavit, teoreticky bys pak mohl skrz Primordial Wave ho ještě nějak vylepšit. Místo toho, že by tady přišel prostě jenom ten Caretaker, něco malýho k tomu. V tuhle chvíli tak ty vlastně hraješ na to, že si nechceš přidávat žádný karty na ruku. Jakožto koučíš, ty se jich potřebuješ co nejvíc zbavit. Ale jak se ti to tady podaří, no může tak přijíváš do Sleepbreakera, k tomu zahrát Primordial Wave. Najednou máte 3 miniony na boardu, je to aspoň čas. A 4 sedmička je docela hezký drop, se kterým si myslím, že Koučís může být velmi spokojen. Já si myslím, že Koučís tady trefil naprosto perfektně, 4 sedmičky se Rouk jen tak nezbaví. 3 čtyřka taky není něco, co by úplně křičelo, vím, jak se toho zbavit, když jsem Rouk. Samozřejmě Queen Ashara tady pomůže věcem. Horn of the Ancients tady uvidíme do kolosála. No tak Xilak, to je jedna z těch lepších možností podle mě, co tu mohla přijít. Xilak of the Abyss, uvidíme, jestli nějakým způsobem poklíruje ten board. Nakonec ne a no a podívej se na to, tady může přijít Brukán, přijde do dvou damage do celého majstrova stolu, tím pádem tam bude krásně setupnutý ten clear, můžeš k tomu přihodit buď damage do soupeře, což by ti teoreticky dálo 8, 13, nedávalo by ti to lítla, nikdy bys trefil Hero Power. Ty vlastně tady můžeš zaútočit 4-6 do 5-5, zároveň si můžeš ještě k tomu buď zabít 4-2 a jít za 5 damage, anebo udělat value trade, ještě si víc buffnout svoje miniony, zahraješ Brukána do healu a 2 damage do všech minionů, no a máš vyhealovaný board plus najednou 11 životů. Krásný board, který tady Koučisovi přišel a myslím si, že majster není úplně rád, že vidí zrovna z top decku takhle skvělou kartu, kterou si tady Koučis téměř vymodlil. To si myslím, že rozhodně není rád a ještě trefí tu Hero Power, co chtěl vidět, 6 damage do nepřátelského hrdiny, viděl jeden Wicked Step pryč, ví, že tam nebude další skopírovaný teoreticky přes Asharu, Kontraband stash, tady toho asi zase tolik neřeší, ale bude muset přijít od majstra. On nemá moc jinou možnost, přijde tady Hullbreaker, Mass Polymorph. Tady ale OK. Mass Polymorph nezničil, překvapivě 5-6, ale Twisting Nether a po Twisting Netheru i Xilak. Takže ten tady zapíše za krásný 8 damage. No ale Koučís už to tady má ready. On může buď dát si rady na Trea a doufat, že vyklíruje. Na to bych asi úplně nesázel, protože takovýhle štěstíčko se děje jednou za 100 let a
jsem si jistý, jestli riskovat to je správná cesta. Případně tady prostě může políznout přes windchill, zkusit přes Hero Power vyčistit ten stůl. Koučí stuší, že majstrovi musí docházet pára, protože viděl už viděl zahranou kontraband stash, viděl zahraný obě karty z jackpotu, viděl zahranýho Swift Scala. Viděl jedno Blood in the Water, jeden Wicked Step. Tam je očividný, že pokud se Koučísovi tady už podaří udržet tuhle pozici, tak se můžeme smát. A podívej se na to, tady teďka přijde Theodar the Mech Duke a může se brát test Grey Mane, což se asi tak nejspíš děje. Můžeš zahodit Gorlock Ravagera, protože klidně. Majstrovi nelízne žádný karty. No a hlavně tady přijde moje oblíbená interakce, kterou jsem odhalil kdysi na jednom turnaji, který jsem se asi před 3 lety účastnil. Když zahraješ Tess jako jiná klása, než je Rogue, tak to zahraje znova všechny spely z tvojí klásy. Nakonec tady přišlo... Teda, možná už to Blizzard popravil, ale je to Blizzard, takže tam je to taky jako hodně pade na pade. Teď mi se překvapil, jestli Koučí sám ukáže tu play právě z Tess Gaiman, nebo zdále mu bude stačit zahrát svoje vlastní karty. Ne ty, které si vlastně ukradl od majstra. No a co tady jako majster, tady už ti došla kompletně nějaká šťáva. Majster tady podle mě už nemá moc východisek a Koučí si je toho vědomí. Může tady v příštím kole zahrát jenom Syra Denatria do toho, aby se vyhýloval zpátky. Já bych se toho asi vůbec nebál, protože v tuhle chvíli, když trefíš šikovně, tak bys tady mohl i ukončovat tu hru. Vidíme, že tam 16 damage a na stole je 5, 10, 21 má dohromady majsterko, takže asi by tam něco zbylo. Zároveň můžeš do toho ještě zkusit poslat tu 1-1, aby si zvýšil šanci. Můžeš doufat, že se to zbaví těch velkých minionů. No, Koučí hlavně ví, že majsterko má na ruce Swift Trisk Scale. To je pravda. Takže může tady buď zahrát toho Syra Denatria, po kterém zrovna teďka sahá, mohl by zahrát i Devourera, ale proč tam zanechávat nějaké nebezpečí. OK, tohle ti nevá, vyčistil si stůl tou 1-1, doklepneš toho tigrovaného žraloka a mám takový pocit, že tady, tady to ještě nekončí. Tak jo, tak končí no. Majster si vědom, že kdyby vrátil na ruku vlastně Denatria, takže by ho v dalším kole Koučís mohl zahrát znova. No a už by tam nebylo moc východisek. Majster to tady ukončuje a Koučís tak si připisuje první bod v našem 4. měsíčním finále. A naprosto po zásluze z mýho pohledu, protože není to tak, že by to tady majster zahrál špatně, ale i přesto, že vytočil poměrně dobrý spely z toho jackpotu, jak už to v Hearthstoneu bývá, štěstěna mu nepřála a tu se bude snažit zlomit na svoji stranu se svým XL Big Beast Hunterem, což je naprosto hrozně dlouhý jméno, který už třeba nikdy nechci vyslovit. Nicméně start má dobrý, vidíme tam Peasanta, vidíme tam K9 Trona a Castle Kennel, což je karta, kterou jsem si poznamenal jako takovou chuťovečku. Ale stejně tak skvělý start, tak můžeme vidět i u Koučíse, který má oba schulingy na své ruce, může rovnou jeden zahrát k tomu coin, zahraje jednu malou piraňku, vidíme 2 červené, 1 zelenou. Žádná slava, ale potradíš přece jenom Peasanta, aby si majster nelíznul žádnou ze svých dalších karet. Nedáš mu možnost toho extra drovu. Rozhodně to tady přijít musí a zároveň tím, že Koučís dostal v mulliganu Syra Denatria na ruku, tak to je pro něj úplně ideální. On jenom pomocí těch 2 schoolingů tak naplní jeho pohár o 6 damage, což je absolutní parádička. A teď tady hlavně ale vidíme dredžnutí, takže víme, že bude něco tát. A podívej se na to, on zvládne topnout ty Mag Pulse, takže si tady jenom zaskůluje, nahodí Mag Pulse, příští kolo tam má krásný clear s Gnolem, má to tam prostě ready na ten 10 drop a můžu ti říct, včera jsem se stal obětí, turn 2 Deathwinga,
A ta hra se pak nevyvíjela úplně podle mých představ. Já jsem teďka nedávno viděl od hráčů, se kterým se vlastně znám, a když jsem spektil, tak jak porazit vlastně Imploka a v druhém kole tak 8-8 s Wind Fury. Jo, to zní jako docela dobrý recept na tenhle ten otravný balíček. Každopádně zpátky k naší hře. My vlastně vidíme, anebo coaches i ví, že majster nemá jak sebrat syra Denatria z coachesovy ruky. Chyba ten Denatrius tady poroste a poroste a uvidíme, kam až se dostane. No hlavně koukej na to, tady musí přijít Gnoll, trade do pejska, teoreticky. Tam můžeš přihodit ještě Piraňu, ale ty se vlastně toho Betygesta úplně zbavovat nechceš, protože on tam dá dva jedničkový netopírka. Zbytečně bys vlastně přidával jeden damage na stůl. A co to bude? Je to 8-8 z Tauntail z Wind Fury. No a jak se toho tady chceš jakožto majstr zbavovat? Ty tady do příštího kola nemáš moc žádnou play, můžeš zahrát sice lokaci, ale ta ti nijak nepomáhá. Tady i dva jednička dostane potraděno, no a za dvě kola může přijít The Red King, ale ani ten pořád neřeší 8-7 s Wind Fury a 16 damage v každém kole. Já přesně vím, jaká play by tady měla od majstra přijít. Prep coin concede. Což samozřejmě, milí diváci, než ano, vím, nemá prep a nemá ani coin. Ale má concede, takže když z toho vyřadíme to, co nemá, play jasná, ale... Jak znám majstra, tak to je hráč, který se samozřejmě nevzdává úplně snadno. A my už vidíme, že má na ruce toho Beaststalkera Tavishe. Je samozřejmě otázkou, jestli se dostane vůbec k tomu ho zahrát. Ale on to v tuhle chvíli musí prostě hrát na to, že to uzdržuje. Pokusí se vrátit toho Lokolara pomocí Improved Ice Trapy. Jako, it's something, ta naděje tam je. Tady jsme mohli teďka vidět poněkud zajímavou play, kdy Coaches se vlastně rozhodl dotradit s to 8-8 z Wind Fury, jejíž jméno mi pořád vypadá. Ale teďka díky té play, tím, že se rozhodl potradit právě tou 8-8, tenkrát už 8-7, tak tady může zahrát hromadu piraní. No a na který zase majster v tuhle chvíli nemá odpovědi. Protože Kouči si je vědom toho, že tam může přijít právě, mohla přijít ta lokace. Lokace může být zahrána na The Red Kinga. No ale sice se zbaví, majster se tady zbaví 8-5 z Wind Fury, ale k tomu těm zůstává 9, 12, 15 damage, jestli jsem to dobře spočítal. A jako jo, je šlachetný, že se zbavíš 8-5 z Wind Fury. Super, bomba, pecka, vypalovačka. Ale tohle tady... Majsterko, ale OK, asi mu to nějak extrémně neva. Jsme tady se dostali do těžkých potíží. A... No Kuči se tady může jít teoreticky full face. A k tomu si zahrát Primordial Wave. Buffnout si všechny své miniony na dvoukostový. K tomu případně ještě zkusit evolvnout přes Magpulse. No to by tam rozhodně zafrčet no, mohlo. Může tam zkusit najít teda 4 životy. Nakonec se tady rozhodne jít si pro Cookie the Cook a že by možná ještě potradil tu 4-4. Já na jeho místě bych se tý 4-4 asi nebál. Ten Hunter nemá v podstatě žádnou comeback mechaniku a byť tam teď může přijít ten Beaststalker Tavish, který OK, dá tam 5 armoru, dá tam dva secrety, což velmi pravděpodobně typoval bych to na explozivu, protože se potřebuje zbavit boardu. Teoreticky na ice trapu. Víš, že freezing a proto je nic extra neřeší. 3-2 tady místo jedné piraně. Opět, netrápí tě to, neurazí ani nepotěší, jak by se řeklo. Určitě ice trapa by tady mohla být hodná, díky tomu, že vlastně odvrátíš Primordial Wave do dalšího kola. Myslím si, že vzhledem k rychlosti, jakou si majster vybral, tak tam bude právě ta explosiv trap. A druhá tak bude ta ice trapa. Takhle jsem o explosivu jsem ještě neviděl. Navíc majster rozhodl zaútočit face. No a co tady teďka s tím Coaches? No Coaches tady může zahrát Primordial Wave, aktivovat tu ice trapu, protože bude jí mít z krku na případný další spely, třeba Command of Neptulon, pokud by tady přišel, tak tím určitě ice trapu aktivovat nechceš. A
i když jsi viděl ten útok Face, tak prostě předpokládáš tu explozivu, a i kdybys ho neviděl, ta exploziva je vždycky ve výběru. Majstrý tady vždycky pikne, protože je to absolutně zkušený hráč, ví, co má dělat, takže výdeček, pohodička, ty víš, že přijdeš o board, dostaneš 2-2 zbraň s lifestealem, takže tady ještě tradeneš a potom měl by se zvrátit k tomu budování stolu, jenže nechceš hrát Famished Fula, OK, už v tu chvíli po explozivě bude infuznutej, takže to by byla možnost. To by byla možnost zahrát neinfuznutýho jen tak, proč ne? Možná se koučíš rozhodne tady vůbec neutočit. Bude obehrávat tím nějakým způsobem tu explozi v trpu. A zkusí si ji pošetřit do případný Primordial Wave. No... Dobře, nechám se tady rád překvapit, jak to dopadne. Samozřejmě ta Primordial Wave tam asi bude ta play, pro kterou bude chtít koučíš eventuálně jít. Ale místo toho, majster tady bude chytře hrát na svoje auty, on si to prostě vždycky jenom naklepne tak, aby to vycházelo na tu explozívu, co pak já mám kam spěchat. Co teď, uvidíme evolve toho Famished Fula pomocí Magpulse a potom nějakou play s tím. Je tam nějaký šestimanový minion, který má charge? Podle mě odpověď ne. Myslím si, že ne. Že na momentální metě tak nemáme 6-manového miniona, který by měl charge. 3-2, žádná sláva to tady snad pro... ne. Koučí se. Koučí tady sahá po Mutanosovi. Má oba dva targety, který tam vlastně majster má na ruce. Tak jsou skvělý. Myslím si, že hitnul i toho lepšího z dvou výběrů. Asi jo, na jednu stranu... Zabráníš ti majstrovi na draw 3 vlastně spellů, který by mohl mít potenciálně na ruce. Jako jo, Red King samozřejmě byl by taky super volba na sežrání. Tady bude moc skrze ty Castle Kennels a nějaký rush, tak tam bude moc něco vyklídat. Ale podívej se na to, tady Sunken Saber ti vytáhne na stůl, no jasně, Mountain Beara, co jinýho? Ještě k tomu Míša. Ještě k tomu Rat King tady do klídu, no a jak jsme říkali, že majster je tady trošičku v trablích, tak tohle už se mi nezdá jako zase takový trable. Majster tady postavil zeď prostě. Není to tak strašný, možná Kouči se tady může rozhodnout zkusit procnout právě Ice Trapu přes Command of Neptulon, k tomu zahrát Primordial Wave, tím vlastně zblokuje, nebo sníží vlastně všechny majstrové miniony o jedna mana níž, zároveň si své buffne. No a zároveň docílí toho, že pokud tam majstr hraje takový ty oživovačky beastů, což koukám, že nehraje, tak by docílil toho, že se mu nebudou ty beasty vracet, ale to už je teď diskuze velmi bezpředmětná. A ten play tady rozhodně přijít může. A podle mě koučí v tuhle chvíli, tak přešel na strategii, pojďme to prostě přečkat, než budu mít ready si Radenátra. Zkusme do té doby přežít. Což je teda jako, nevím, jak moc se mu tenhle ten cíl daří v tento moment. Tak Kouči se stejně tak mohlo rozhodnout pro to pošetřit si vlastně ty miniony k tomu, aby vlastně mohl tradit všechno, co takhle tam majster nahází. No a v tom za dvě kola, v tom desátém, nahodit si Radenátra a tím vlastně zabít majstra. No ale ty se tady v tuhle chvíli tak se chceš dožít toho, že se dostaneš do toho desátého kola. Nakonec tady koučí svolí Command of Neptulon, který tak nějak vyklíruje všechno, co se na tom stole nachází. Tak, stihne to zahrát, předpokládám. What the sight to behold. No a co teď? Je tam Red King s Rushem? Oh, je tam Tracking, tak ten může významně majstrovi pomoct, zvlášť pokud by tam našel třeba druhýho Mountain Beara. Druhého Mountain Beara sice nenašel. To není druhý Mountain Bear. Našel Doggy Biscuit, který si potradil, ale možná ještě předtím mohl zahrát Hero Power, aby si když tak přidal alespoň Rush jednomu ze svých minionů.
Že možná malinká chybka, ale to vůbec asi ničemu nevadí, vzhledem k tomu, že si tam nakonec stejně hodíš Hafra. Tak samozřejmě Majster tady sázel na to, že kdyby z toho tradu našel třeba toho Mountain Beara, tak s Hero Power už by ho právě nemohl zahrát. Tím pádem asi správný rozhodnutí. A tady to mě teda plácní přes kapsu, jestli už nepřijde ta Primordial Wave. Kdy jindy než teď bys jí chtěl tady zahrát? Tady může ještě přijít právě trade Cookieho do zbraně. A k tomu zahrá Primordial Wave, hlavně aby si Red Kinga schodil a už se ti tam znovu neobjevoval. Případně ještě můžeš tradenout tu 2-2 svým hrdinou, to by ti asi taky vůbec nevadilo. Prince Renatal taky tam může přifrčet do Primordial Waveu. Ty vlastně v tuhle chvíli jediný, co potřebuješ, je zbavit se soupeřova stolu, naházet si tam nějaký svůj. Tady se teda to vypadá nakonec koučí s rozhodné pro aktivaci. Ty explozívy, krásně od něj zahraný, Famished Fool do prolizu. Možná kdybych chtěl, tak mohl se tam nahodit ještě Amalgama, o jedno víc si buffnout ještě si rád Denatria, ale to už není asi žádný takový problém, moc už to tady situaci neovlivní. Prince Renantal do tempa, no a... Teď se tady objeví lištička, k tomu asi Hero Power. A k tomu... Majstrově přichází ještě Naga, School Teacher. Uvidíme, jestli tady ještě něco ovlivní. No, mohlo by. Shellshot určitě pomáhá. Devouring Swarm by mohl taky vyřešit jednoho z minionů. Uvidíme, co tam ještě nakonec přijde, ale... Přece jenom ten Sir Denatrius už tady bude velmi masivní. Koučí přesně na 10 manách a... Tady si myslím, že se sebere ten druhý bodík na svůj účet. Mám takový pocit, že by to tady přijít mělo a pokud se Koučís nějak kriminálně neuklikne, a já věřím tomu, že se neuklikne, tak jasně, tady se vrátí do ruky ten Nagalink. OK. Vždycky Huffermeister má dobře vycvičenou svoji Hero Power, ale tady už není jiné cesty, jak v tomhle zápase zvítězit, takže Koučís to tady nejspíš předpokládám zvládne, už jenom čekáš, dohoří to lano. Ano, 19 damage. 19, čus. Ještě dva damage ze zbraně. No, Majster tady uviděl si Denatria, ví, že je to pro ně konec. No a co tady z Kiri Majstrovi zbývá? No, jeho poslední balíček, na který teď vsadí svůj turnajový život. Tím balíčkem je Naga Priest, nebo Vic Priest, chcete-li. Balíček, který se v poslední době těší poměrně velké oblibě mezi hráči. Na našem turnaji to je to vlastně nejčastěji zastoupený archetyp s tím, že Priest je zároveň nejčastěji zastoupená klása. Hned 7 hráčů z 8 tak se rozhodlo vzít si nějaký ze dvou archetypů Priesta a 5 z nich tak je právě Naga Priest, kterého si zvolil i Majster, a další 2 tak jsou Quest Priesti. Jednoho z nich tak má i Koučís, ale tomu se zatím daří s jeho mojst šamanem. A daří se mu přenádherně, nutno uznat, byť když se podíváme na jeho současnou ruku, kterou tady dostal nadělenou na začátek, no tak to je všechno jenom ne hit paráda. Je to všechno jenom ne hit paráda, Prince Renantal je karta, kterou nechcete vidět takhle a svojí ruce možná tak do tempa, ale podívejme, Majster tady i hned rozjíždí jeden Serpentwick Illuminate, druhý Serpentwick, nečeká ani na ně žádnou Nagu. No, ale možná by se ti to mohlo vymstít. Majster vůbec netuší, co ho smete v příštím kole. Bude to ta přílivová vlna, která už čeká u Koučíse na ruce. Jasně, Identity Theft je tady bombastický. Podíváš se, co má Koučís na ruce, zjistíš, že tak nějak to, co jsi čekal. Zároveň ale Majster tady nezjistil, že je tam ta Primordial Life. Tím pádem teďka... Dámy a pánové, dívejme na Majstrův výraz. Ano, já si tady takhle udělám, počkej, já si zakryju obrazovku, abych viděl jenom Majstrův výraz. Až to teď přijde. 4-9 samozřejmě je tady super. A je otázkou, přece jenom je otázkou, jestli se tady proto Koučís rozhodne, protože ty můžeš evolvnout na druhou stranu.
Jasně, Sleetbreaker a potom Windchill do Freezu, tady je možnost. Možná si koučí říká, tyjo, co kdybych z něj ještě zkusil vytáhnout nějaký buffy. Tak pořád seš na 30 životech, takže ta šance tady ještě je. Vlastně víš, že ti se bral něco z ruky, což nebude žádný skvělý buff. A zároveň něco z tvého boardu, a takže víš, že Majster teďka nemá aktuálně na ruce žádný buff. Musel by mu přijít z top decku. Je tady určitě šance, jak říkáš, Skerry, rozhodnout se pro to Primordial Wave tady zatím nehrát, zahrát Sleetbreakera do Freezingu, do Freezu za zmrazit. Nejspíš ještě... Co mrazíš? Tady. Já bych řekl, že mrazíš 4-9. Určitě mrazíš 4-9. To by byla dost solidní volba. Samozřejmě mohl bys jako pobjemovat a zmrazit si svůj totem, ale to bych tady asi... nerad viděl, no a Koučí fakt celý kolo přemýšlel, aby tam nakonec poslal tu Primordial Wave, a co tam máme? OK, jedna jedničky na obou stranách a Majsterko trefil Baraka Korobej na 3-5, je to takhle, je to tělo na tom stole. Je to tělo na tom stole, hlavně na to tělo, tak teďka může přijít i Shadow World Devour. Na jednu z toho bude 3-7. Což by se možná tak hodilo, protože jak vidíme, u Koučí se na ruce, je tam připravený i ten Gnoll. No ale koukej na to, Koučí se tady Majster se tady rozhodne jinak. A teď sleduj ten setup tady, podle mě jenom pleskneš na stůl Magpuls a chilluješ. Magpuls, Hero Power a do příštího kola tak může přijít Gnoll. Možná nemusíš ani zahrávat tu Hero Power. Já bych možná ani tu Hero Power nehrál, ty sice nevíš o tom Shadow World Devouru. Ale... Ne, na druhou stranu, jaká by byla motivace tady Hero Power nehrát. Samozřejmě, tady Sleetbreaker, Windchill do Freezu, taky rozumná volba. Ty stejně toho Gnolla, jestli dobře počítám, tak nebudeš moc zahrát příští kolo bez 6. Když se teďka odházíš dvě karty z ruky. No ale jednu si lízneš skrze Windchill. No ale tak to pořád bude. To pořád bude za 6, že jo? Teď půjde na 7, jednu si lízneš je za 6. A lízneš si v dalším kole ještě jednu. A jo, ty si lízneš přes Windchill. Dámy a pánové, omluvte skromného komentátora, já mám rýmičku, jak víte, to je smrtelná nemoc, už mi to vlezlo na mozek. Budu se kát. Já doufám, že to tady Skerry alespoň dneska spolu dokumentujeme. To rozhodně dokumentujeme, já si za trest dám 10x Cloudenáš modlitbu a všechno bude odpuštěno. Nakonec se tady Koučí se rozhodl pro Hero Power. Ta je možná mírně potrestána tím Shadow World Devour, který zde může přijít. Může k tomu nahodit Majster i Amalgama, ale to se asi tak ani dít nemusí. Potredí tady, přijde ještě Heal. Nakonec ani ten Shadow World Devour nepřijde. Tím pádem tady z Koučisové strany může stejně tak přijít Gnoll do Magpuls. Jenom pozor, aby to tady nezahrál obráceně, což by byla veliká chyba. Tak pojď 8-8 z Windfury. Koučí si je toho vědomí, potradí tady 3-4. Zároveň nahodí Magpuls. No a co z toho padne? Se nem líbil ten Majstrův backhand, tak jako zvednul koutek prostě. No. Tak on, okay, co s tím máš dělat, tak ho přichází. 12-12 Deathwing. 12-12 Deathwing ti asi taky nevadí. A teď ale, co tady může... Delight It Burns, kopie téhle karty, kterou ovšem Majster nenachází. A to je pro něj těžce unlucky. No a teď se tady prostě dostává do situace, kdy mu tíkají hodiny. A teď nemyslím ty biologický, teď myslím ty turnajový. Jsou to skutečně, jak říkáš, turnajové hodiny, protože Majstrovi tady jde o... postup do semifinále, který se mu tady ale bohužel zdaluje. A jak vidíme, Koučis tady může zahrát úplně pohodlně Brenna. Majster tam nemá žádnou odpověď, jak by se zbavil. Let's go, tempo Bran, já to cítím. Párek v offstream zápase poráží Joža, takže Jožo dnes nebyl naša špica. Jož vlastně zkusil překvapit, dostal se alespoň na jedno z měsíčních finále, zkusil nabrat ještě nějaké ty body, nevím jak na tom byl přesně bodově, myslím si, že to nebyla žádná hitparáda, ale ukázal, že ještě nespatří do starého železa a že má stále na to se do měsíčního finále dostat. Tak Jožo vždycky byl takový ten hráč, co se ukáže na nějakým tom turnaji,
připomene, že je potřeba s ním pořád počítat a uvidíme, třeba se s ním potkáme ještě na last callu. Nicméně ta zpráva je naprosto jasná, vítěz tohohle zápasu, kterým se právě stává Coaches, tak se utká s párečkem. A to je souboj takých, řekněme, méně známých hráčů, byť už jsme oba párkrát viděli v nějakém tom zajímavém duelu. A druhá strana braketu je nám zatím trošku záhadou. Jsem na to opravdu zvědavý, na koho se podíváme vlastně v příštím zápase, protože v příštím zápase se podíváme na první semifinále. Nabízí se tam spousta zajímavých kombinací. Může dojít na zmíněné El Clásico z minule, Jarla proti Norvisovi, případně Taser X může šokovat. Kritik tak taky může šokovat. Šokovat může i kritik. No, kdo ale šokovat určitě už teďka dále nás nebude, tak je Majster a ani Jožo. Oba dva si odnáší příjemných 130 bodů. No, ale vypadávají ve čtvrtfinále a v druhém semifinále, které bude offstream, tak se utkají, jak jsi právě řekl, Coaches a Parek. No, bude to rozhodně zajímavý zápas. Coaches se bych si kvůli jeho balíčkům klidně nabídl znova i v případném finálku, nebo vlastně nabídneme se ho dneska ještě jednou na tom streamu. My, milí diváci, si teď ale dáme krátkou pauzu, abychom zregenerovali po týhle Coachesově rychlovce a potom už se mrkneme na první dnešní semifinále.